Čus, já jsem Kejml a vítejte u dalšího dílu Magnet Fishingu. Četl jsem komentáře a hrozně si cením toho, že se vám líbí, že nefejkujeme videa. Ano, my nejsme jako TV Sušenka, my nemáme potřebu fejkovat videa. No ale nebudu to dál zdržovat, jsme v Hradci Králové, tentokrát pod mostem. Hej, co tam děláš? No fejku, ne? Jsi neměli vidět. No to byl takový joke ohledně té značky, samozřejmě dál budeme točit videa a nebudeme fejkovat. Jinak máme tady nové opasky Louis na Magnet Fishing, když se podíváte krásně si přijďte a můžete jít na magnet lovit. Je to parádička, objednávejte na našem e-shop louis.kejml.com. Louis, pásek od Louis, u mě je vše karový, já nenosím děravý, boty od Louis, pásek od Louis, zatímco ty tu makáš, já užívám si svůj chill. Tak a máme tady náš první historický návoz. Doufám, že nám tentokrát popřeje a bude to jako v Pardubicích. Já jsem si jenom říkal, že kdybys to hodil na ten železný most, co bys dělal? Při nejhorším příště chytneme aspoň ten železný most. Co mám? Ty co máš? Ne, to připravím nadvozu, já si srandu. Tohle není sranda. Ne, to je Magnet Fishing. A teď nám to ale nikdo neuvěří. Víš, co tam je? Kopie tam ty značky. Kecáš. Nekecám, fakt tam je. To si děláš prdel. Nedělám si srandu. První nádost a mám tam značku. Mám takový divný tušení, že to je značka, kterou jsme vylovili o most dál, akorát ji sem někdo hodil. Ale možná jo, viď? Hej, ty lidi jsou ale prasata, my to tady děláme pro dobrou věc. Chytni! Kam pluje? Já ji chytím z dola. A ta mě přijde, že je čistší než ta minulá, co jsme měli. No jo, a má tam ty ale taky tam bylo čištění, údržba, komunikace. Jo? Jo. Ale nebyla takhle a víte, já jsem si říkal, proč tam zmizela u toho mostu. Teď to je tady 100 metrů. Ale není to ona. No, věřte si nebo ne, ale opravdu prodírá ho ta značka. No schválně se podívejte na naše minulé video, jestli to je ta samá značka nebo ne. Já mám takový tušení, že možná jo. Ale tu značku, kterou jsme nesli předtím, tak ta je tamhle opřená, není to ta stejná značka. Už tady opřená byla. Ta už tady opřená byla, tuhle značku jsme doopravdy teďka vylovili. Můžete nám to věřit, nemusíte, ale tak to prostě hold je. No, tak jsme koukali, tam ta značka, kterou jsme vylovili asi o 100 metrů dál, byla opravdu jinačí. Tahle ta má jinačí komunikační cedulku a je celková taková jinačí a hlavně pěkně špinavá, smradlavá. Takže další značka, doufám, že jich vylovíme víc. Co to je? Nevím, to je těžký jako Složíš si ten most? Jistě. Jako další úlovek. Kus něčeho, asi z mostu zase opět, jako vždycky. Přeložíme takhle k naší značce. A i kus nějakého zase lehkýho železa. Lehkýho železa. Bych neletěl s tím lanet. Co to máš? Ale já si myslím, že jídlo. Nějaká konzerva fazolí, jo? Ale ještě je plná, vidíš to? Fuj, to je smrad. Je v ní nějaký cement? Ochutnáš si to? To je nějaký klasický hřebík, jako vždycky. A kus nějakýho kovu, zase tady z mostu asi. Takže taková ta klasička, co normálně vytahujeme, no. To je kolo! To jsi měl kolo? Jo. Nebo řídítka. Čůra to je kolo. Nebo co? Dej mi zkus to, ne, to je rozkládačka. Je rozkládačka, vidíš to, to je Louis. Na to ještě dneska odjedu, jenom to vypletu. Tak to je neuvěřitelný teda. Tady to jsou klasický železa.
Vidíš to? Krásný kolom. Co tam je? Aha, Roxorová klíč. Klasický podmostní bordel, no. Už nás to nepřekvapuje moc. Kus mostu. Ten most se brzo rozpadne asi. To je fakt kus mostu normálně. To je tamhle ta příčka jedna. Se na to mrknete? Tady jsou ještě starý šrouby. No jo? Koukám, že tam něco visí. Něco málo tam je, no. Vypadá, jak kdybych tady Jaký červený. To železo, co bys neudělal. Ale můžeš poslat kusy toho mostu. Těch kusů mostu už máme nějak moc. Taky mě to nebaví, je to těžký jako Nebojte, ten most bude ještě chvilku držet. Další část mostu, není to žádná překvapivá záležitost. Máme pěkně na kupičku zase. No pokračujeme dál, já to nezdám, dokud nevytáhnu celý most. Já vím, že už vás to tolik nezajímá, jakože tahám furt části toho mostu. No a tady máme kus šroubu k tomu mostu. Říkám to, dejte mě tak hodinku, 2 a složíme si vlastní most a nazveme to Cesta do Kejmlmánie. Tady máme nějaký kus okapu, zase nějaký prostě hradecký bordel. Co to je? Nějaká starožitnost, nějaký řetízek. To jsou diamanty, ne? Nic, je to starožitnost. Co by mě zajímalo, co tohle je? Co to mrknete? Nějaký přívěšek? Nevím, na co to sloužilo. Buď to bude strašně levná blbost, nebo drahá. Buď to bude nějaká brož, anebo to bude něco pěkného, ale... Nebo pěkný to spíš už asi bylo, teď už to moc pěkný není. A to nebudou diamanty, to vypadá na plastový. A ty to poznáš? Já to nepoznám, no. Je docela se záře, jako na to, že byli ve vodě. No, asi si to necháme někde ověřit. Bylo moc snadný. No. Ale jako delší teď čist nemohl vybrat. Pak, že na velikosti nezáleží, vole. Ne. Hej! Ten magnes. Tlač. Jo. Něco tam zase je. Docela těžký to je. Námořnické oko s nějakou fusaklej naplněný nějakého nesmyslu, je to pěkný smrad. Povídej se. Taháme to železo. Čum na to. Čum. Hele, počkej, já držíš to? Moc ne, no. Ne, to pouštíš, víš? To v první už je, a nebo možná, kdyby jsme tady měli tu trubku, tady, no. Takhle, jakoby danou, vytáhli jsme ten žlak, protože on se tahá sem nahoru, tak rychle pod ní strčí trubku. Nebo takhle, no. Zkusím tahat to nejdál a to nejrychleji. Ne. Pojď ještě jednou. A vydrž. Nemám, počkej. Kurva nejde. Tady to.
No, bylo by to docela dobrý, mám tam magnet za 4000. Co mám dělat? Triku, potřebuješ nějak pomoct tam? Jo. Hledám, tak si to bude. Můžem? No. Tak tam. Nejde to, co? Táta tady pomáhá, to vidíš. A už nemůžu. Teď vzor, ale táta takhle za ruku a ze strany, jak nepřikážeš, jo? Nejde to, viď? Ne. To lovíte z řeky? Tamhle to všechno. Jako vážně. Jo, pojď, není za co. No, jak jste právě mohli vidět, tak jsme tahali strašně velký úlovek. Už tam hrozilo to, jak jsme šoupali lanem v ohranu, že už se měl lano přeřízne, protože už začalo praskat a vytáhli jsme nějaký obrovský žlab. Kdyby sem nepřišel pán, který koukal, jak se s tím dřeme a nepomohl nám, tak nejenom, že přijdeme o ten předmět, který v té řece byl, ale zároveň přijdu o magnet za 4000 a to by mě opravdu mrzelo. A teďka se spolu podíváme na to, co to vlastně bylo. No, když se mrknete na lano, tak tady už začalo praskat a už ho to držel na kousíčku. Tady už začalo být taky rozpraskaný, se podíváte, tak to lano už je skoro na odpis. No a vytáhli jsme takovýhle nějaký obrovský žlab. Vůbec netuším, co to je. Tady je vidět, že se res už omlátila, magnet se tam do toho přicucnul a už ho to nechtělo pustit. No, já si myslím, že by to pro dnešní magnet fishing opravdu už stačilo. Oba dva jsme úplně vysílený. Teďka se jdeme posilnit do McDonaldu. Samozřejmě zdravá strava musí být. Jestli se vám tohle video líbilo, nezapomeňte ho ohodnotit tučným a tím lajkem, protože za tu dnešní dřinu, co jsme tady museli absolvovat, ještě bych chtěl hrozně moc poděkovat pánovi, který nám tady pomohl. Kdybyste se náhodou koukal na to video, hrozně moc vám děkujeme. No a pro dnešek to bude asi všechno. Jestli chcete i další magnet fishing, nezapomeňte video sdílet, lajkovat, komentovat. Však to znáte, je to jako vždycky furt dokola. Mějte se krásně a u dalšího videa. Čus.